máte si projít spojovací chodbičkou, tam jsou další zvířátka, vždycky si přečíst, jak se jmenujou, zapamatovat si je. Konec chodby je zaplavený vodou, letos bylo hodně dešťů. Muzeum města Ústí nad Labem obsadili netopíři, vlci, brouci a další zvířátka. U dětí velmi oblíbená akce, nazvaná Strašidla v muzeu, měla totiž letos podtitul Říše zvířat. Do přípravy zábavného a přitom poučného dne se jako obvykle zapojil veškerý personál muzea a den si užili malí i velcí. Letos jsme vytvořili 10 stanovišť a děti různě prolézají, přeskakují, také tvoří. Máme tady i stanoviště, kde musí přemýšlet a tak podobně. Zvířátka jsme vybrali z toho důvodu, že v muzeu máme krásnou výstavu s názvem Milování v přírodě. Je to přírodovědná výstava, která má velký úspěch a tato výstava nás inspirovala k tomu, že jsme vybrali právě zvířecí říši jako stěžejní téma letošních strašidel. Zatím návštěvníci jsou, snad jsou spokojení, lektoři jsou vytížení, ale nenadávají, takže všechno asi zřejmě funguje a zatím jsem je nestihla prostě vnímat. Zvířátek potkali děti v muzeu opravdu hodně. Všechno. Jelena, ještěrku, motýla, pavouky. Motýl, mravenečka, králíčka, jelen, králíček a tygří. Mně se tady taky líbilo, užila jsem si to a líbí se mi zvířátka a mám je ráda. Kostýmy zvířátek na zmar po akci nepřijdou, většinou z nich si v muzeu šili přímo na míru a využijí je na některé z příštích tematických akcí. Teď už se bude muzeum města Ústí nad Labem připravovat na vánoční svátky a šířit sváteční náladu. Určitě bych chtěla rodiny s dětmi, ale i jiné návštěvníky pozvat na vánoční adventní trhy, které budou 8.12. a jako každý rok chystáme pro děti i dílničky. Takže 8.12. tady budou adventní trhy a dílničky pro děti. A potom ještě 15.12. vytváří muzejní pedagogika program pro takovou trpasličí věc, takže to se ještě můžete potom podívat do programu, co to bude. Takže 15.12. další program. Informace o všech plánovaných prosincových akcích včas naleznete na www.muzeumustí.cz nebo na facebookové stránce Muzea města Ústí nad Labem.